Vydejte se s námi za příběhy. Na Prahu mířil obrněný vlak plný vojáků, kteří měli v plánu zavést vlastní formu diktatury. Které se ve své době staly senzací. Vltava, v tomto případě Podolský most, tvoří hranici mezi americkým a sovětským sektorem. Ale dnes jsou již téměř zapomenuty. Ti Němci prostě ve té zběsilé hrůze skákali do řeky, přeplavávali řeku. Hranice v neděli ve 21.30 na CS Mystery.